Pozorně mě teďkom poslouchej, protože na to, aby se stal lepším hráčem v Counter-Strike 2 si možná blíž, než si jenom myslíš. Záleží jen na tom, jestli doopravdy chceš být lepší, mít lepší rank, větší elo, lepší tým, dostat se do lepšího týmu a vyhrávat lepší turnaje. Všechno není ale tak easy, jak se na první pohled může zdát, a za tím vším se skrývá tvrdá práce a vytrvalost, znalosti, které je potřeba prostě znát. Co je ale ten pravý tajný recept úspěchu v Counter-Strikeu, který udělali všichni ty prohráči, kteří se dostali na ten vrchol? Jak se dostat nahoru? A prostě a jednoduše, jak se stát lepším. Pojďme začít tímto videem a něčím, co může být možná pro někoho tím prvním krůčkem od toho, aby se začal zlepšovat, aby se stal lepším hráčem a pomalu, ale jistě se začal dostávat nahoru mezi světovou špičku a kdo ví, možná i do toho velkého vysněného pro týmu. Dneska se ale koukneme na pár věcí, které pokud budeš dodržovat, tak se z tebe minimálně rozhodně stane lepší hráč v Counter-Strike. Budeš rozhodně lépe chápat určité věci, co se děje v této videohře, a otevře se vám velká cesta v tomto obrovském světě Counter-Strike. Je dobré ale říct, že perfektním hráčem se nestanete jen tak ze dne na den, protože ta cesta není jen tak jednoduchá, protože to není jen tak pro každého. Navíc se nestanete tím lepším hráčem jenom když dokoukáte tohleto video, ale rozhodně ti zaručuju, že pokud se dokoukáš na tohleto video až do konce na všechny ty kritéria, které budeme zmiňovat, tak se rozhodně zlepšíš a bude z tebe lepší hráč. Navíc to bude ale vyžadovat nějaký tu úsilí strany, protože pokud se fakt chceš zlepšit, tak proto musíš ty jenom rozhodně něco dělat. No a kdy jindy na to byl lepší čas, než je to teďko. Právě nám totiž začíná léto, spousta volného času, spousta v dalších těch velkých příležitostí a možností, které můžeme teďko dělat. Pojďme začít od samého začátku a prvním takovým velkým krokem na tvojí velké cestě bude takový to rozhodnutí, čeho vlastně chceš dosáhnout. Co je tak ta první a ta snad ta nejdůležitější věc, kterou hráči dělají, kvůli které jakoby jsou dobrým hráčem. Když teda máte jako nějakou motivaci, chcete něčeho dosáhnout, tak je podle mě dobrý se stanovit nějaký cíle, že hej, teďkom se například třeba já nevím, level 4, 5, 6 na Faceitu a chci prostě jednou být level 10. Mám prostě vystanovený nějaký cíl a teďko mám prostě cestu, kterou musím překonat, abych se stal level 10. Musím odehrát určitý počet her, musím trénovat, abych se dostal na tu úroveň těch hráčů, kteří jsou na té level 10. Nebo například už jste ta level 10, jste někde na začátku, 2K elo, něco takového. Chcete mít ještě větší elo, dostat se úplně mezi tu největší špičku, což teda všem doporučuji mimochodem, když začínáte takhle a jste v uvozovkách ten solovej hráč, tak je podle mě dobrý jakoby hrát Faceity, prostě zvyšovat se to elo, protože pak si vás jakoby můžou všimnout i nějaký ty ostatní prohráči a můžete vytvořit nějaký kontakty, kdo ví, že ano. A to už je podle mě povídání na jiný téma. Ten základ, který, o kterém se tady povídáme, je prostě si stanovit nějaký cíl, ať už to je třeba level 10 na Faceity nebo premiér, prostě rating, cokoliv, můžete i fakt cokoliv, stanovit si cíl a prostě jít k tomu. Tak jo, máte stanovený cíle a teďkon, co všechno potřebujete dělat, abyste byli lepší, musíte znát tak nějak jakoby tu knowledge, prostě všechny ty informace, které tady máme v Counter-Strikeu, jak vlastně ta hra funguje, jak funguje píkování v Counter-Strikeu 2, jak můžete využít maximální potenciál píkování, crosshair placement například, granáty se všechny naučit, postplan situace, ekonomika. Je toho docela dost Counter-Strikeu, takže si myslím, že ta cesta je ještě hodně velká, ale pokud se fakt budete snažit, pokud budete mít tu motivaci, tak si myslím, že tam ještě dojdete. Na té cestě je fakt důležitý se nikdy nevzdát, i když jakoby se například nedaří, když jakoby jste nemotivovaný, hej, že teď budeme hrát Seiden Faceity, zapnete Faceity, budete mít třeba nevím, 4 první viny, prostě budete mít plusový elo, pak další 4 zápasy zase prohrajete a vlastně pak ve finále skončíte na nule, což já si pamatuju, že vlastně se v ten den pro mě jako nic nezměnilo, že jsem úplně na tom stejném samém místě, jako jsem byl na začátku toho dne, což jako může být docela depresivní, ale to je podle mě jedna jakoby z těch překážek, který prostě vás čekají, pokud chcete něčeho dosáhnout. Nicméně ten druhý bod bych chtěl tak nějak jakoby srovnat k tomu, že prostě sesumírovat všechno, co je v Counter-Strikeu, píkování, crosshair placement, granáty, postplan situace. Můžeme to rozdělit na týmové věci a na individuální. Jo, individuální jsou například to píkování, crosshair placement, granáty. Týmové věci jsou spíš jakoby ty postplan situace, kde máte stát, jak máte to prostě zahrát, ekonomika tohle. Když hrajete Facey, tak ty věci úplně jako s nikým nedomluvíte, že ano. My se teď tady ale budeme soustředit na individuální věci, jak prostě trénovat aim, jak prostě se zlepšovat při koukání demo a tak dále.
S tím, co jsem teď řekl, se můžeme rovnou kouknout do hry. Když se ale koukneme na další bod, tak chci si doporučit to jest tu stránku csgo.net, kde díky mě získat nějaký procenta navíc. Chceš si otevřít nějakou bednu v Counter-Strike 2, tak počkej, mám pro tebe krásnou nabídku, protože na csgo.net máš na výběr z velkého množství beden s lepšími dropy, než jsou v samotné videohře, a jasně můžeš vidět, jakou máš pravděpodobnost na drop skinu. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, ať je to například kreditka, PayPal nebo Counter-Strike skin nebo i krypto. Když ale použiješ můj kód AVKO, tak získáš 30% bonus k depozitu. Navíc tady máme i tento vylepšovač, že si můžeš vylepšit svoje skiny. Let's go, máme to tam. A nebo case battle, kde můžeš soupeřit proti ostatním hráčům. Tak užívej a nezapomeň použít kód AVKO. A hlavní součást Counter-Strike je samotný aim. Slovo aim si myslím, že snad každý z vás zná, ale kdo teda nezná, co je to aim, tak je to vlastně, když chodíte a střílíte, jak dobře jakoby míříte s tím svým crosshairem. Na trénování aimu jako takovýho slouží několik variant. Máte tady například to jest trénování těch Counter-Strike mapách, jo, kde prostě takhle stojíte, prostě střílíte takhle jakoby do botu. Máte tady několik možností, máte tady to klasické střílení, máte tady, že pak se tady jakoby se boti hejbou. Těch map je fakt několik. Já tady asi nechci ukazovat jakoby možnosti tyhle vyloženě mapy. To jsem ale rozhodně všem doporučuju. Fakt jakoby tady se rozehrává fakt 80% pro hráčů, bych řekl. Jenom to jest ty boti a to jest ty mapy vám nestačí. Podle mě si musíte i zahrát dost často pravidelně i klasický deathmatch, kde prostě běháte s ostatníma jakoby hráčema a ne, jestli jako má cenu někomu vysvětlovat, co je to deathmatch. Čím je teda deathmatch lepší než klasický aimový mapy? Jde o to, že jak vidíte, tak běháte na mapě, kterou byste hrál normálně v zápasu. Tím pádem, jak tady takhle běháte, tak prostě trénujete i ten crosshair placement, který jsem zmiňoval. To znamená, že teď takhle běháte a jakoby hledáte soupeře, že ano. Prostě můžete takhle čekat na jedné pozici, střílet různě, hledat prostě protivníky, boom, jeden, druhý. Prostě trénujete i samotný ten crosshair placement, že jakoby budete vědět, kde tak nějak jakoby má soupeř tu hlavu, kterou se právě vy snažíte jakoby trefit. Jasně, tady je několik různých aplikací a různých jakoby možností, jak můžete trénovat aim. Jde o to, že aim jako takové je prostě základní stavební kámen Counter-Strike, že celá ta hra je vlastně založená na aimu. Teď teda v Counter-Strike 2 oproti Counter-Strike Global Offensive si mně přijde, že ten aim je teda docela jakoby horší, než to bylo v Counter-Strike Global Offensive, ale pořád je to ten základní stavební kámen, který bychom neměli opomínat. Zkuste si naplánovat určitý tréninkový plány, jakoby jak se chcete rozehrávat, jak chcete trénovat aim. Mimochodem tady upozorňuji, že rozehrávání a trénink jako aimu jsou dvě rozlišné věci. Pokud se chcete rozehrávat, tak by to nemělo být něco dlouhého. Pokud chcete trénovat aim, tak by to mělo být jakoby různé praktiky, ať už jsou ty boti například, že si naplánuju, že chci nastřílet 1000 botů a pak chci si zahrát třeba půl hodiny deathmatch. Je to možnost, že může to být trénink takový. Jako rozehru třeba by stačil jenom deathmatch na 10 minut. Ten tréninkový plán je hodně individuální, to si myslím, že každý to má jakoby podle sebe nastavený. O tréninkových plánech a o aimu jako takovým se popovídáme úplně na konci toho videa, kde tomu věnuju samostatný video. Jako další důležitý bod, který si myslím, že je fakt taky hodně důležitý, který hodně lidí opomíná, protože není to tak jednoduchý prostě tomu věnovat tolik času. Když si například stáhnete svoji hru, ať už je to Face It nebo je to matchmaking. Matchmaking je to teda jednodušší. Stačí, když teda půjdete takhle jakoby tady do toho okýnka, tady máte vlastně všechny svoje zápasy a vpravo dole máte zelený tlačítko, na který stačí kliknout a tak. Jak víte, tak já jsem si tady otevřel demo. Tady vlastně, co vám stačí analyzovat, tak... Ježíš, kočka skočila, ježíš, blázne, normálně. O nic, to jsou malé věci, máme tam trošku bordel, toho si nevšímejte. Demo, taková důležitá vlastnost je, musíte se naučit, jak se otevírá ta tabulka, kterou můžete ovládat vlastně samostatný demo. Stačí, je to kombinace kláves Shift F2, kde máte vlastně všechno to, co potřebujete k tomu, abyste mohli ovládat to z toho demo. Na co se chceme vlastně v demo zaměřit? Pokud jste fakt začínající hráč, tak díky demo můžete zjistit všechny timingy, kde kdo je první na té mapě, díky čemu už teda pak pochopíte víc tu hru, jak jakoby funguje. Podle mě ten základní jakoby důvod, proč vlastně koukáme na demo, je, že vlastně koukáte na svou hru, kde jste to mohli zahrát líp, kde jste prostě udělali chybu. Porovnáváte svoje chyby, píšete si to třeba na papír, co můžete zlepšit do dalšího zápasu. Zase se tady bavíme jenom opět o individuální hře. Není to jakoby, že se koukáme, jak hraje samostatně celý tým. Na to si myslím, že docela ještě brzo. Pokud ale už si myslíte, že máte dobrý aim, že máte, že hrajete dobře individuálně, že chápete tu hru, že nejste prostě nováček, tak je taky dobrý se jako zaměřit se na tu tým.
hotovost, když máte třeba parťáka, tak si vymýšlet s parťákem nějaký jakoby možnosti, jak to chcete zahrát, nějaký setupy, se tomu říká. Vidíte, jak tady například jsme se s Jaristou chtěli boostnout na short, trošku vám to trvalo, a to už je vedlejší věc. Že si setupnete boost, já bych mu to pak ještě mohl třeba flashnout nějak, jako prostě určitá strategie, určitý skript, který jsme si domluvili předem, který jsme používali už několikrát, který víme, že funguje, tak tomu se říká například takhle setup. Proto z toho bodu bych mohl klidně zahrnout tady tuhle super stránku HLTVO, kde vlastně to je taková databáze Counter-Strike jako takovýho. Máte tady e-sport, všechny statistiky, zase můžete si koukat, jak to hrajou profíci, jaký oni mají setupy, zase je to taková ta analýza, že pochopíte hezky, jak se všechno to Counter-Strike hraje. Vidíte například, jak různě se takujou pozice na mapách. Všechno tohle se vlastně krásně dozvíte takhle v těch prozápasech. Ať už takhle třeba například přes záznam těch zápasů, že hej, je pistolkový kolo, jak můžeme zahrát pistolkový kolo na ňuku. Navíc to například hrajou tak, jak vidíte, že Wanderful prostě koupí 500 padinu, snaží se udělat nějaký opening, něco vymyslet s tím, hodí si takhle smoke do mainu. To je to ale, jak říkám, taková víc týmová záležitost, ale můžete si například jakoby něco podobného zkusit s nějakým parťákem, věc, kterou jste viděli v prozápase, kterou nedělal úplně celý tým, děláte například dva individuálové. Všechno tohle to právě můžeme zařadit do toho z toho pointu, do toho z toho bodu, testy analýzy v Counter-Strike 2. Je podle mě fakt důležitý to je to neopomínat, že když se podíváte na nějaký testy zápasy, uděláte nějakou svoji analytiku, nebo i samotný někteří prohráči v Counter-Strike natáčí videa z těch analýz, například tady James, já mám rád hodně testy videa, kde prostě si k tomu sedne, natočí zajímavý video z jeho perspektivy, jak on jako prohráč vnímá prostě testy dema, nějak to analyzuje, nějak dává ty typy triky, kde prostě můžete stát, jak to máte hrát, ano, jak tedy vidíte. To je podle mě fakt dobrá věc, která si myslím, že vás hodně zlepší a ne moc lidí to využívá, tak to rozhodně zkuste a my můžeme jít dál. Tak jo, v rukou k ruce chceme s tím analyzováním dem a vlastně individuální hře jdou vlastně znalost všech granátů. To znamená, že vy jako hráč byste správně měli umět jako několik aspoň minimálně základních granátů na každé mapě. To znamená, že to například může být smoke do okna, smoke na CT, tady takhle jo, smoke stery, smoke stery, prostě základní smoky, které fakt musí umět každý. To je fakt základ všech základů. Samozřejmě můžete umět takhle různý fleše, různý další utilitky. To je samozřejmě věc, která vás udělá lepšími, ale základ všech základů je prostě umět základní smoky na všech mapách, to znamená, že CT, stery, jungle například tady v tomhle tom bodě. Tyhle ty dva fleše například na ražbe, jeden doleva, jeden doprava, každý z nich teda fleše úplně něco jiného nebo trošku něco jiného, aby to celý bečko bylo flešnutý. Hlavní bod to je z toho je, abyste se naučili všechny granáty, minimálně ty základní granáty, jo, aby když vám třeba někdo řekne, hele, jdeme execute Ačka, pojď smoukneme tady takhle stery, smoukneme jungle. Hlavní bod, který prostě tady chci říct, je, abyste uměli všechny granáty, to je zase jakoby snad ten druhý základní kámen Counter-Strike. První je aim, který jsme si zmiňovali, druhý podle mě jsou utilitky. Mimochodem teda plánu dělat nějaký videa, kde vyloženě jenom budeme ukazovat prostě granáty na všech mapách. Dělal jsem už například video na Mirage, ať už to byly základní smoky na Mirage. Já do toho teďka nehodím ty smoky do okna, jo, protože jsem je zapomněl, ale tak to hráč tady se bude chtít zlepšit, to nezapomene. Takže rozhodně dej odběr, aby si všechny ty smoky nepropásl a já ti děkuji, že jsi dokoukal to video až do konce. To je jen takový krátký povídání, základní povídání, který si myslím, že by hráč tady se chce zlepšit, by měl splňovat. Po prvním kritériu, takzvaným aimu, si můžeš podívat v tomto videu, kde probíráme všechny tréninkové plány, jak vůbec si zlepšit aim, jaký jsou možnosti zlepšení aimu a tak dále.